Ale ještě sympatičtější mi je z toho, jaký vliv má na Myšáka, kterého znám trošku delší dobu. Michala, pardon. Když člověk vidí, že na těch jeho cyklových letech už není sám a že na těch fotkách z cyklových letů už nejsou jenom krajinky, ale i milá společnost. Současně, když vidí, že si koupí telefon s největším displejem na trhu, aby tam mohl mít ten její obrázek co největší, tak je vidět, že ho dělá šťastnějším a to je krásný. A nejenom šťastnějším, při tom dostavování domů a šperkování se přiučil mnoha profesím. Má na něj dobrý vliv, víc si všímá svého zdraví a primuji méně smrdí nohy a podobně. Takže celkově je lepší, aby jsme to nerozmezávali. A šťastnější a lepší, co víc si přát, takže já jenom doufám, že je to vzájemné a že vám to celoživotně vydrží. Na vás a na to šťastnější a lepší. Na zdraví. Děkujeme, že jste to zpomalili. Vydržíte co nejdýl, tak. Checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer, but my breath fogged up the glass and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is that when you put the reasons and rid yourself of vanities and just go with the seasons, it's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more. No. Nevadí, já jsem...